kapely Sarkonia. Zdravíme všechny fanoušky klubovky a rádia, hej. Čau. Čau. Čau, já jsem Martin. Čau, já jsem Skladoš. Čau, já jsem David. Tohle všechno je Headfire. Zdravíme fanoušky klubovky a rádia, hej. Metal! A tě jde. Nor! Martin a to je Míla, náš zpěvák z kapely Vanaheim. Ahoj, zdravíme všechny fanoušky Klubovka TV a rádia, hej! Čau, tady Luboš z komunálu. Tady Filna z komunálu. A chceme pozdravit rádio, hej, a klubovku. A chci říct, že vás máme skutečně rádi. Čau. Ahoj. Ahoj, tady Jaromír Bartoš z kapely Remortis a zdravím fanoušky rádia, hej, a Klubovka TV.